Buš, je tam úplně volný kopec. Teď dostává balón přesně do běhu a může se vybrat. Vybral si Ruslana Mingazova a Jablonec vede 2-0. Tak tohle už byla opravdu krásná fotbalová akce. Začalo to u Filipa Nováka. Který tam ustál souboj s třemi hráči, dal Gregušovi. Ten našel kopice a Ruslan Mingazov trefil úplně parádně z jedné, to nešlo trefit lépe. No a teď...